nechám si zahrát písničku svou, o štěstí, o lásce, o očích tvou. Ale musí být jen oči tmavohnědé, ty nikdo nedovede víc mít já. Rok 2018 připomíná významný historický mezník, a to z té výročí od založení Československého státu. Po celé republice se odehrávají slavnostní připomínky této skutečnosti a ani v Lednici tomu není jinak. 3. srpnovou sobotu se tak zdejším amfiteátrem rozezněly prvorepublikové melodie v podání místní skupiny Melody Gentleman, které hosty přenesly zpět do časů černobílých filmů. Ta naše hospoda je pěkně zavěrá, ta naše hospoda je pěkně zavěrá, zavěla jí má panenka, zavěj maci hlava. Nacházíme se na Lázeňské kolonádě, kde obec pořádá koncert ke stému výročí založení Československé republiky. Hraje nebo vystupuje zde skupina Melody Gentleman Lednice a děvčata z prvorepublikové mody předvádí módní přehlídku. Je to jedna z akcí, kterou pořádá obec právě k oslavám výročí 100 let republiky. My už od jara vlastně máme jednotlivé akce naplánovány až do toho října, které prostupně v obci probíhají za účasti veřejnosti. Ta obec je sponzoruje, dotuje nebo tady třeba platí vstup je zdarma, úplně všechno. Takže od jara, vlastně od března, od dubna postupně se ty akce nabíhají. Ačkoliv tropické počasí ovlivnilo návštěvnost akce, nic to neubralo na její atmosféře. Kromě muzikantů se představila také Marie Létalová a její společnost Prvorepubliková móda, která se postarala o obohacení v podobě módní přehlídky. Marie Létalová! Děkujeme dámy, děkujeme za předvedení 10., 20., 30. let 20. století za ty krásné modní kráce a jinak, kdo má zájem, tak se může s Maroškou Létalovou spojit, poptat se. My jsme pro letošní rok připravili koncert, tematický koncertní speciál, vlastně ke stému výročí založení Československé republiky, který se jmenuje v republice ČSR. Je to vlastně dvouhodinový komponovaný pořad, který divákovi představuje vývoj kultury, a to nejen vlastně po té hudební složce, ale také vlastně módy, to znamená 3 módní vstupy, módních přehlídek, tak. A mapujeme tím vlastně vývoj od 10. až do 40. let. Já se zeptám, proč právě první republika, čím vás tento hudební žánr nejvíce fascinuje? Takovou tou lehkostí, takovým tím vlastně dnešní doba je poměrně uspěchaná a to je pravý vlastně protipol toho, co se dá vnímat tady z té prvorepublikové hudby. Takže asi proto nás to hlavně baví. Vy než jste začal působit tady v tomto orchestru, jste se věnoval různým hudebním žánrům, ovlivňují vás stále i třeba ty soudobé žánry? To je výborná otázka, to by možná mohli spíš posoudit mý kolegové. Je pravda, že tento žánr je poměrně specifický, zejména co se zpěvu týče. A myslím si, že mám před sebou ještě dlouhou cestu, takže myslím si, že jsem pořád do značné míry ovlivněný tím, co se děje dneska, ale snažíme se vlastně my zpěváci naposlouchávat a studovat vlastně ten projev, tak jak se to zpívalo kdysi. Společně s hudebním souborem na pódiu stanul také Karel Hegner, který si s Melody Gentleman zaspíval a zároveň zde působil coby konferenciér. Tady tohle pozvání bylo pro mě velmi zajímavé, protože většinou se věnuji, že o cymbalové muzice dechovce, ale zase na druhou stranu, že když učím na JAMU na divadelní fakultě, tak tyhle písničky některé zpíváváme s herci a s muzikalisty, speciálně že Jaroslava Ješka a samozřejmě 30. a 40. léta, takže jsem si říkal, proč bych to člověk neskusil. Jak jste s touto o několika letou spoluprací spokojen? Ohromně.
Musím říct si, že ohromně, protože je tam velmi dobrá parta, bezvadní lidé, Lukáš Michna, to je takové sluníčko, to prostě pro mě je to ten zástupce té mladší generace, který umí a je velmi skromný, chytrý, moudrý, takže se mě s nima spolupracuje ohromně. Já vím, že váš tatínek byl rodák ze Staré Břeclavy, vy díky tady této spolupráci působíte tady v Lednici, jak se vám tu vystupuje, hraje? No tak tady, že jo, Lednice dnes a kdysi, já si pamatuju ještě po revoluci tady u rybníku Apollo, že když jsem jezdíval s Joškou Černým, tak zrovna jsme měli takový předěl o prázdninách, kdy jsme byli na volné noze a nehráli jsme, tak můj švagr tam měl stánek a s jedním muzikantem, Dušanem Kovaříkem, tak to byl violista, tak jsme 3 týdny tady prodávali, představte si, bramboráky. Ráno jsme strouhali, že jo, česnek, všechno, tady ty pasty, mouky a takhle, a pak jsme to tady na Apollo, myslím, to byl rok 91, tuším, dva, takhle nějak, tak jsme to tady dávali, a takže ten kraj, prostě to je nádhera, a Lednice, to je neuvěřitelný skok, to, co se otočilo, jak to vypadalo předtím a teď, to prostě to je, to jsou dva světy, opravdu dva světy. Každý dneska třese se touhou cestovat, ve městě i v pralese vše vidět a vše stát. Vede krok, než mu zřek švec, dotaz odpoví, nejdůležitější věc ti však nepoví. Nejhezčí jsou děvy v republice ČSR, kde se nám láska zjeví v republice ČSR. Jsou pusy v republice ČSR.